Všechny postavy a události jsou vymyšlené, v pořadu padají sprostá slova, takže by se na něj neměl nikdo dívat. Tak jo, zdarec lidi, vítám vám u další random vlogu. Ano, je pátek, chystám se na Ultimate EDM Party. Bude to parádní, epesní, už tady mám nachystaný baglík s mixákem. Tam to bude všechno, noťas, mixák, sluchátka, cinče a taky různý pičuny. Tady mám nějakýho Jägera Red Bulli. Aby jsme se tam neviděli. Káňa už se taky chystá. S kožichem. OK. Nasadím čepicu a můžu za chvíli vyrazit. OK. Tvě mám bagle, kdybych jel na Tomorrowland. Jägerbull. Tohle se to bude možná líp. OK, venku je docela pěkně. Trošku jako nervozita, stopa, chápete? Zase jsem to týden nedržel v ruce. Jako myslím... mixák samozřejmě. Autobusy, jo. Ty vole, vidíte? V tomhle tom prdeláku jezdí autobusy. OK, jak jsem říkal. Říkal jsem to vůbec. Já myslím, že jsem to neříkal. Přejedu tam tak o 7:30. Od 8:00 se chvilku zahraju, nevím jestli celou hoďku, jen tak, abych si procvičil. Kivčko, chápete? A pak hraju o to 10:30 před Matthew Raidenem, nebyl jim Martinem. Vůbec nevím, co budu hrát, vůbec netuším nic. Proto tam mám milion složek a budu všichni budou myslet, ty piče, dobrý DJ, ty vole, vidíte, jak to tam prostě hrotí, vole, a všechny efekty, vole, a tam bude piče hledat, vole, každou složku a jde nějaký track dobrý, vole. Jo, to jsem já, vambi. Je to na hovno, je toho docela dost na hovno, ale prostě za ten týden jsem nebyl schopnej to dát dokupy, což je samozřejmě moje vina, no, ale třeba to bude dobrý, co víte. Ty vole, to jste nemuseli. Pohodně ostroj, mi dělá. Díky lidi, díky. OK, jak vidíte, tak se tady připravuje. Tady je main stage. Dole, jak slyšíte, tam je druhá stage, taková menší. Tam se teď budu hrát hoďku. Tamhle je bar. Tady už to fakt je lasery, všechno. We'll be right back.
si dám celý ten kolotoč klidně znova. Budu se pískat ty kvílet. Děláme hudbu a ne válku, miluju boží chvíle. A stále hledám cestu klidem. Klikatá stezka přes trny a stále hlou zlejbu nadržený. Až po nádemi vyndal zlevy ty skuby. Hej pusy, tvůj rozdíl jako by se sám udusil. Nejsvazeš pak uvindej. OK, takže akce se vydařila, mluvím úplně jak píča. Nejak, ale jo. Akce se fakt vydařila, byli jste parádní na té akci. Fakt, vole, se nevyplatí řvat do mikrofonu. Fakt ne. OK, akce byla parádní, psali jste mi hodně na Instagram teď, že fakt to bylo luxusní, že jsem to vyhecoval trochu, OK. To beru, ty vole, už nemůžu mluvit. Takže díky za tohle akci a uvidíme se na další. Bylo fakt parádní, nakonec jste přišli, nevypadalo to, ale nakonec vás tam bylo hodně. Já jdu střízlivět, takže zatím zdarec.